Čau, no co chceš dělat v karanténě? No, takže pečeme rohlíky, pečeme chleba, pečeme taky něco sladkého. Takže já jsem se dívala teď jako na zpětný video, kde jsem dělala roládu, jo. A tady tu je jednodušší roládu na světě, to zvládne každý, jo. A já vám ještě jednou ukážu, jak na to, protože tenkrát jsem to ještě neuměla s tou kamerou a prostě jsem to točila tak jako blbě. Takže dneska vám to ukážu úplně tak, jak to má být. Takže co tady mám? 5 žloutků, hele, 90 gramů cukru, tady mám 90 gramů polohrubý mouky a tady mám 5 bílků s troškou soli. Z bílku si už leháš sníh a cukr smícháš s vajíčkama. Co tam přijde? Ještě vanilkový cukr. Tak, jo, vanilkový cukr. A citronovou kůru. Jestli máš nějaký fajný citron, jo, tak do toho takhle můžeš nastrouhat čerstvou citronovou kůru. Tak. A teď teda ušleháme extra sníh a extra bílky. Všechno prosím tě do pěny. Když jsem si vyšlehala ten sníh takhle do tuha hezky, tak si teď vyšleháme ještě ty žloutky s tím cukrem taky do pěny. Ti chci ukázat, čím víc máš ušlehaný takhle ty žloutky, jo, s tím cukrem, tak tím lepší potom máš tu roládu, jo. Teď tam nasypu všechnu tu mouku a zase to zašlehám. Jo. A vidíš to, že to hezky všechno takhle drží, jo. Tak, teď vypneme šlehač a teď si tam hezky zamícháš ten sníh, jo. Tak. Tak. Vždycky nejhorší práce to takhle sundat z těch z toho, já jsem taková líška se šetřivá, takže tam nenechávám nic to. Tak a teď tam takhle do toho po troškách vyklopíš si ten sníh a ten tam do toho takhle prostě jenom vmícháš, lehce pracuješ, jo. Tak. A znovu další, jo. Já si myslím, že lepší nějakou stěrku, to by nejlépe, že aby mi to tam šlo líp, tak. Jo. A všechno to takhle lehce do toho pracuješ. Pokud tam jakoby vháníš vzduch, jo, tak je máme tličkami. A jedeme dál. Tak. Jo, furt takhle zapracováváš, dokud tam nemáš všechen ten sníh. Mixovaný takhle. Lepší, já to dělám tady těma metličkama, protože oni, když takhle jako to tam zamícháváš, tak vidíš to? Oni mají jenom 4 děury, jo. A když to děláš normální metlí, tak ona jich má víc a vyháníš ten zbytečně, se ti to potom jakoby klesne. Jo, samozřejmě, že to je na vás, jak to budete dělat, ale já to nejlépe jenom prostě takhle dělám. Jo, tak. Teď to tam můžeme už dát všechen ten sníh. Jo, teď už nám nemá, co by nám kleslo kde. Tak. A zapracuješ zase. Tak a když to máme všechno takhle hezky zapracovaný, tak to těsto vylijeme na plech. A dáme péct na 180 9 minut. Já mám horkovzduch, jo. Takže 9 minut. Na tom pečení hodně závisí potom, jestli ti klesne ta roláda, nebo jestli zůstane nadejchaná. Tak.
A je to. Tak. Teď si tu hezky takhle rozetřeme. Jo, do všech krajů rohů hezky. Tak. Tak, po 9 minutách, podívej se, mám roládu takhle hezky vyskočenou. Teď si ještě teplou namažu marmeládou, jo, a sruluju. Vůbec nic se nestane, nemusíš se bát. Tak a teď, jak to takhle máš, tak nejhorší je tady ten začátek začít, jo, ale potom už to jde hezky jakhle srulovat, i ten papír jde krásně dolů. Tak, nesmíš to tlačit. A jenom to prostě takhle hezky srulovat, jo. Tak. No teď, když to máš takhle na tom konci, tak si je sundáš. Hezky. Popondáš se na prostředek a necháš vychladnout. A je to. To mám nějaký bordel. Tak. Necháš vychladnout a můžeš cukrovat nebo polit nějakou citronovou polevou, ale my to jenom cukrujeme. Jo. Tak hele, já si to ještě takhle vypřendám na ten jiný papír. Takhle. Tak, to je super. Tak, protože tady tenhle ten lepí, rozumíš, jo? Takže aby se to nalepilo a rolátka nám hezky vychladla, dalo se s ní hezky manipulovat. Tak, když mám rolátku vychlazenou, tak si hezky rozřízneš. Ty kraje, ty jsou jasný, to je takový blbý, jo? Ale potom samozřejmě, až jdeš takhle dál, tak už potom máš krásný řez, jo? Tak. A to byla, prosím, pěkně naše roláda. Takhle, ke kafičku něco sladkého. Nadechaná, výborná, to se ti zaručeně vždycky povede. Nemusíš mít strach. No, co se dodíval zase až sem, tak vám děkuju. Hele. Nezapomeňte kliknout na odběr, ať nám točí další žádný nový video a na zvoneček, ať vás to upozorní, když už ne. No a příště zase. Čau.